jako... A hlavně ta velikost, jako... Všichni si myslí, že to je malý, a ono to není malý, ten iPad. To je A4 prostě. A jakože tam u toho Wacomu, tý 24, co jsem měl, tak tam jakoby všechno super, ale člověk to dělá všechno hrozně velký. A já, že jo, do Eura dělám obrázky, že jo, který ve výsledku jsou jakoby takhle velký, třeba 10 cm na výšku, a já to tam prostě dělal na A3 a vejš, takže ono jakoby, než to tam člověk jakoby rozhejbe, tak jakoby... Jsou to dlouhý tahy, že jo, a ono se to nezdá, jsou to dlouhý tahy, ale i ty dlouhý tahy hrozně nabijou potom, jako v časově, no. Že jo. A no právě, že trvá to na tom díl, je to prostě, není to vůbec rychlý. Oproti tomu tohle 100, nebo ten Wacom, ta 16 4K, tak tam už to bylo taky rychlý, už ještě to bylo menší. No a teďka jsme se vlastně odbočili, proč jsem šel prý z té 16. No. Tak tam jsem, já jsem to měl necelý rok, a jak já kreslím, že jo, já kreslím furt, takže já nemůžu mít ruku ve vzduchu. Takže to mám ruku opřenou o to. Yes. A mě se tam prostě všude po celý obrazovce, nejenom tam, kde kreslím, ale hlavně tam, kde mám opřenou ruku, se udělalo nehorázný množství vlhkých pixelů. Aha. Tak jsem to dal jako, tak jsem to dal vlastně do toho, na reklamaci. No oni to prostě nedokázali opravit a vrátili mi peníze, tak jsem si koupil ten iPad. Aha. A už jsem si nenechal žádnej, jakoby, já jsem měl vždycky předtím zálohu, vždycky velký Wacom a ještě něco k tomu, kdyby se to poprdilo. Je. Hele, já mám jako zálohu Intuos, jakoby ještě takovou tu placku, vlastně bez obrazovky. Jo. A já jsem to nedávno zkoušel a ty kráso, já už na tom vůbec neumím, to je záloha pak ničemu, protože to je příšerný. Já jsem si hrozně zvyk na tu obrazovku, jak jsem šel na ten Cintiqa, teďko ještě na ten iPad. A já teda popravdě, jak ty si říkal, že to je velký a velký tahy. Já když jsem zkoušel ty velký 24 a 27, myslím, mají, že jo. Za prvý, ruka ve vzduchu, že jo, to je jedna věc, samozřejmě záleží, jak si to nakloníš, ale další věc je ta, že prostě já jsem i na tom obřím, jsem vždycky zoomoval, já jsem si radši jako věci přizoomoval. No, vždycky zoomuješ, takže tím to ještě zvětšuješ vlastně. No a já jsem si radši jako zoomoval na menší obrazovce, než abych dělal obří tahy prostě přes velký displej. A tady ten vlastně ten iPad, byť už ten touch, jako by měli některý ty Wacomy taky, tak na tom iPadu je to úplně super, že to zoomování těma prstama. Ten touch jakoby tam nefungoval na tom, mně to přišlo jakoby to na tom Wacomu, že to je hrozně pomalý, reaguje to. A to ono, tenhle to je úplně fakt super intuitivní a fakt rychle to hrozně funguje. Já se jako prostě nemůžu stěžovat, je to zaprý, to vydrží 10 hodin ta žilbaterka, můžu si to přepojit přes AstroPad k Macovi. A mám z toho teda jako Wacoma, když potřebuji nějaký program, který tady není. Takže to připojím k tomu a funguji jako Wacom. A hlavně tam taky člověk neřeší ty jejich aktualizace driverů. Což je taky zlo. Mě třeba Wacom, že jo, to možná se s tím setkal každý, ale jako když tam člověk, já to tady předvedu, občas to tam dělalo, takže prostě člověk dělal takhle. Jako. Jo, jo, jo. A já jsem třeba, mně se to dělo, to jsem měl ještě, no nevím, to je jedno, nějaký ten Wacom jsem měl a měl jsem to asi půl roku, než oni to opravili. A já jsem pak musel jako, dalo se to odbourat tím, že člověk tam kreslil fakt rychle. Jedině tak to fungovalo, že to tam nedělalo ty vlnky. No a takže ten z ty aktualizace, ty chyby tam, furt něco jako to hlásilo, nějaký furt se tam aktualizovalo, to tady není. Žádný problém, nic a pohoda. Nic neřeším. Prostě to jenom kreslí, zapnu to. Někdo mi tam na Facebooku psal taky, že jestli používám klávesový zkratky, ne, jako nepoužívám. To já prostě kreslím, takže, a já teda, ale kreslím jakoby já, že je to všechno, co tady říkám, jenom můj názor a na mojí práci. Jakoby já kreslím takový jednoduchý kresby, relativně, jakoby, že nedělám žádný efekty, ale myslím, že i tak jako, prostě já jsem nikdy ty klávesový zkratky vlastně nepoužíval, taky z toho důvodu, že ten Wacom 24 byl tak velký, že mi se tam ta klávesnice ani tam nevešlo. Tak oni potom udělali to ovládání, že jo, na to, aby se tam s tím jako dalo na té velké ploše trochu. Jo, já to tady mám jakoby. Jo, jo, to je ono, no. Ale to je super, jakože ono mi to, že jo, když já to mám připojený přesně na stropek,
jako ten Wacom, tak mě to funguje na programy, takže já to používám, věcičky. Jo, to znamená, že i kromě toho, že ten iPad používáš jako samostatný zařízení, který úplně autonomně bez jakýhokoliv počítače můžeš na něm šmárat, tak si ho můžeš připojit i k Macu, což myslím, ale jde bez problémů i k Windowsům. A no, myslím, že ne. Jako ten normálně, jo, já myslím, že nevím, možná to nejde přes tu stejnou aplikaci, ale myslím si, že to jde i k Windowsům. No, tam jde o to, že ten Astropad je jakoby přímo na to, pak je nějaký ten dual display. Aha. A to jakoby úplně není ono. Tady ten Astropad je přímo specializovaný na, jakože to s tou udělá kreslicí věc. A tam jakoby oni to teďka aktualizovali, aby já to neuvěřitelně rychle, že tam není fakt žádná odezva. Nebo mě to tak přijde, že tam není žádná. Ještě jedna zajímavá věc. Já třeba, když si vezmu do ruky Lucčinu tušku od iPadu a Lucčin iPad, ona je zvyklá, už to používá docela dlouho a ona má ten displej normálně nekrytej ničím. Ale jestli se nepletu, tak vy dva, Michale i ty Vojto, vy máte na ten displej nalepenou takovou tu papírovou folii, že jo, abyste to měli hrubě. Já třeba, já to nechápu, ale jakoby, já bych to nemohl používat ten iPad bez té folie. Mně to, jak mi ten cenovej přišel, tak jsem to zkusil, jako na to kreslit. To divný, co? A ono to jakoby, zaprý ten displej ani jakoby není rovný, se mi zdá, že tam byly takový jakoby vlnky a drhlo to a prostě to prostě na tom nešlo kreslit. Takže já jsem to odložil a počkal jsem si, než mi přijde ta folie Paperlight a na tom to je fakt krása. Tady to je super úplně. A ono ani, když to člověk ošoupe, tak je to furt lepší než to sklo. Mimochodem, ty jsi teďko zmínil folie Paperlight, která jako simuluje teda jakoby tak trochu aspoň ten povrch vlastně zdrsní, že jo, ten povrch na tom iPadu. Tomáši, my máme v tom dokumentu, máme vlastně odkazy. Ty odkazy jsou affiliate odkazy, to znamená, že když byste si náhodou chtěli, měli byste iPada a chtěli byste si koupit tu Paperlight folii a kdybyste na to šli přes ty naše odkazy, které jsou affiliate, tak byste tak trochu mohli podpořit kreativní kreatury pár centama, který bychom mohli třeba šupnout na Libsyn nebo podobné věci, které teď jako platíme. A samozřejmě nikde platíme to ze svého. Takže samozřejmě, kdybyste chtěli použít ten odkaz, tak by to bylo super. A vlastně tím se dostávám i k tomu druhému odkazu, který tam je. Tam je jako i stojánek, taky Tomáši. A víceméně to je stojánek vlastně, který Vojta používá. Já jsem ho ještě jako neměl. Tady můžu ukázat. Ten bychom rádi viděli, víceméně jako o co jde. Je to jakoby... Je to stojánek přímo na iPad teda? Jo, to je přímo na iPada a je to fakt jako bytelný, je to těžký, je to z kovu, teda ty nožičky jsou z tvrdýho plastu, ale tak jsou hrozně jako šikovný, jsou tady tři nastavitelný, no... Jako vejškový nastavení. Vejškový nastavení a člověk nekreslí takhle na stole, ale má to, jakoby, že ho zvedlí a je to dobrý. A ještě k tomu je takovýhle vibrátor. Dildo, taky. To si dá člověk pod ruku, že to nemá na ty karpály. Jo, jasně. A máš k tomu stojánek taky? Na tošku? Ještě k tomu dávaj stojánek, ne? Já mám tenhle. Takhle k tomu je takhle stojánek na tuštičku. Jo, super. Vojta na tom teďko nekreslí kvůli tomu, jak to máme nastavený, aby na to viděla kamera. Jo. Ale jinak, jako kdyby vás to zajímalo, tak se taky mrkněte do chatu, kam Tomáš hodí odkaz i na ten stojánek. Takže kdybyste chtěli a i ten stojánek. Kromě chatu budou ty odkazy pochopitelně na kreativnikreatury.cz u stránky, která je věnovaná tomuhle streamu, tak tam budou pod tím videem odkázaný všechny ty věci, o kterých jsme se tady zmínili a které jsme rozebírali. Takže kdo to tam bude potřebovat najít i bez toho, aniž by si musel pouštět video, čekat na ten streamový chat, tak to najde přímo na stránkách kreativnikreatury.cz v sekci stream. Vojto, já tě zastavím, já jenom chci, aby si pro lidi, který zajímá ilustrace, aby si tenhle ten krok udělal ještě zpětně, ještě znovu, celý vlastně to s tou texturou, že by se na to mohli podívat. Ty víceméně, co teďka jakoby děláš, jako můžeš říct jenom lidem, co teďka děláš? Vlastně... Teďka to je takový, jak říct, takový set štětců a textur na Procreate a vlastně to simuluje takový starý tisky, Halftony a tak. Jo, ten papír a vlastně to, jak vypadaly ty tisky, ještě když byly trochu nedokonalý, že jo, tenkrát. Já když to... Taký když... retro feeling simuluješ. Jo, a to mě hrozně baví, jakoby tohle z toho. To, takže já tady
tady dá člověk vložit vrstvu, která ta vrstva je vlastně... To jsou vlastně tvoje nějaký textury, jestli to dobře chápu, barevný různě. No, jsou moje, protože jsem se je koupil. No jasně, ale jako, že tam máš teda jakoby nějaký set textur, který používáš na ty ilustrace. Jo, že tam takhle vložíš se, a hodíš si to jako pod kresbu. Zvětším si to, hodím si to pod kresbu, pak takhle člověk dá masku a invertovat a ono to zmizí, jo. A teďka už si můžu tadyhle udělat pěkně pozadíčko z tý. Já musím začít štětec. A vlastně bude to mít na sobě takovou teda texturu, jako ten starý retro papír. No, já to přiblížím. A vlastně jo. To má takovouhle texturu. A ty ještě používáš nějaký speciální štětec, že jo? Tak ten taky od nich, jakoby k tomu, ten k tomu patří. K tomu setu vlastně old school feelingu komiksový. To by byl možná poslední odkaz, který bychom tam ještě mohli hodit. A to je víceméně odkaz na ten štětec na Creative Marketu, což je taková stránka, kde si můžete stahovat buď free, anebo placený nějaký štětce, jak pro Photoshop a podobné věci, ale tak samozřejmě právě i pro tenhle ten Procreate. A zase, kdybyste nás chtěli podpořit pár centama, tak můžete použít tenhle ten odkaz, který vám tam Tomáš hodí, kdy můžete jít přes ten Procreate, nebo když se registrujete přes tenhle ten odkaz na Creative Marketu a cokoliv si tam koupíte, tak nám to nějak jako určitě pomůže taky. Měli jsme tady ještě nějaký dotaz, který jsem vás nechtěl přerušovat. Jeden byl, kolik tak denně zvládneš kreslit? Kromě té ostatní práce. Já teda nekreslím furt. Jak to říct, dávám si hodně přestávky. Takhle. Buď chodím ven na chvilku vždycky, pak jdeme třeba s pejskem, nebo si zahraju ty Asfalt. Asfalt 9. Autíčka. A nebo jim, a nebo spím, ale jinak dokážu kreslit od půl sedmí, většinou kreslím od půl sedmí. A třeba, že jo, teďka ještě kreslím. Do eura jsem skončil, já nevím, dejme tomu v 5 dneska. Takže do té doby jsem nějak to, ale tak přestávkám. Dneska jsem udělal 3 ilustrace, tohle je 4. No. Takže třeba mě čekají další a tak. Jakože dost, ale jako mě to nějak tak nevadí, že jo, ještě děti nemáme, takže to no. Takže třeba ještě těch 10 hodin třeba kreslíš denně. No, ale jako i s těma přestávkama. Jo. No a, okay. Já to tak nějak nepočítám hlavně, no to je to, zbytečný. Bude to lepší, to nepočítat. No, přesně tak. Ještě nějaký dotaz, Tomáši? Dotaz teďka další ne, ale Adela Učková tam právě píše, že zvažovala, že by si koupila ten Wacom, ale teď je docela zvyklaná. Já fakt důrazně doporučuji každému vždycky, ať si jde ten iPad vyzkoušet do některých z prodejen, které různě jsou po celé republice. Třeba do Alzy. V Ostravě. V Alze dokonce jsou někde i ty Wacomy na zkouknutí, myslím v Megapixelu nebo kde. No, po Megapixelu. No. Kecát, myslím, že tam. A vyzkoušet si to. Jako samozřejmě. Jako Wacom je super věc, jakoby, o tom žádná. Já nejsem zase jako absolutně zastáncem toho, že iPad vyřeší všechny problémy, určitě nevyřeší, ale já k tomu vždycky přistupuju tak, že ten nástroj se nějakým způsobem používá a pokud jsem ochotný přijít na to, jak ho můžu zapojit do svého workflow, tak můžu využít všechny ty možnosti, které mě nabízí. To znamená, že pokoušet se iPad znásilnit tak, aby fungoval přesně jako počítač s Windowsama, já si zbytečný. Je lepší prostě akceptovat to, že jsou tam nějaké aplikace, v těch aplikacích se dá pracovat určitým způsobem a to se dá nějak zapojit. Takže ať už dělám vektory, nebo dělám bitmapové ilustrace. A na to už jsou všechny programy v iPadu. Tak na to jakoby. Jsou programy, jasně přesně tak. Adobe vlastně vydává pořád aktualizovanější verze i v těch svých aplikací i pro iOS. Teďka už tam vlastně to vektorový i ten nějaký Photoshop je. Ale hlavně to Affinity jasně. Designer. Nebo Affinity. Nebo Affinity, který teďka docela dost tlačí Adobe na krk. Já jsem se Adobe zbavil kompletně a už dělám jenom v Affinity. Taky je. Že jako Photoshop, já jsem používal Photoshop na převod RGB do cmyků. Aha. A na to jsem pak nepotřeboval platit. Jakože to... Na to nepotřebuješ platit ty trafiky. To je víceméně to, co lidi teď na Adobe štve jako nejvíc, a to je víceméně ta cenová politika těch subscriptionů, že jo.
kdy vlastně to Affinity, ten set těch aplikací od toho Affinity, ať už teda na Maca, nebo na, teď už je i na Windows, ale i na toho iPada, tak vlastně si fakt koupíš jednorázově. Já tuším, že ten Affinity Photo, na kterým se dá taky kreslit na iPadu, stojí 12, nějakou pětistovku. Pětistovku asi. Jo, nebo pětistovku? No. Ten Procreate, na kterým kreslí Vojta, tak ten stojí asi 250 korun jednorázově a je to opravdu úplně jako nejvíc boží apka jako na kreslení. Žádnej Corel, Painter prostě a Manga Studio a Photoshop a já nevím co všechno, Krita a Inkscape, všechny tyhle ty možné věci, ne. Procreate je za mě jako fakt nejlepší na kreslení, už jenom díky té ergonomii, vy vidíte, že Vojta zaprvé si zoomuje a tak dále, on když chce udělat krok zpátky, tak ťukne jenom třeba dvěma prstama, mohl by si jenom cvičně ukázat, že spojíš vrstvy, že vezmeš ty vrstvy a všechno je spojíš. Ten se je dobrý, ale jakoby blbě mi to funguje, když si spojí ten zkus třeba všechny, ať to lidi dobře vidějí. Ono to nepůjde všechny, protože oni jsou i nějak zamčený tadyhle, takže já tenhle si čtyři vezmu. A takhle jakoby... Vy vezmete a takhle spojíte, jo. A to jsou přesně ty gesta, na kterých jako pracuje, na kterých ten Procreate pracuje, že pracujete s nějakýma gestama v tom dotykovém interfejsu. A víceméně tam se dá nastavit několik jako set vlastně dalších gest, že jo, který používáš, když se dotýkáš třeba prstama a swipeuješ a já nevím co všechno. A to je víceméně to, čím tu klávesnici víc nějakým způsobem eliminujete, protože máte všechno na těch gestech, dejme tomu. Jo, můžete si to různě přenastavit. Jsou lidi samozřejmě, kteří pracují ve Photoshopu a jedou na klávesnici prostě denně a nejde to jako jinak, ale zase jako tohle... Já to nepotřebuju, no. Takže mě to jakoby... Ani... Každý to má jinak. Nikdy jsem to nepotřeboval teda. Tak jo, já fakt dělám jenom ilustraci, žádnou grafiku, nic. Takže jakoby to, věřím, že jako když někdo sází, láme, že jo, tak asi, tak to, no, tak to využije ty zkratky, ale já ne. Nicméně Vojto, ty teda používáš nějaký speciální braše, Tomáše, ty jsi je dával i ty braše do toho? Dával jsem i ty braše, myslím, a jak říkám na kreativnikreatory.cz bude všechno odkazu. Jakoby nějak zvláštní nepoužívám. No nejsou to takový ty, který byly v aplikaci, že jo, nějaký jsi dotahal do toho, že jo, což jde taky, jo, jako je v Photoshopu. No jasně, přesně tak. Ale jakoby i ten, jako že na takový ty portréty do Eura používám ten nejzákladnější, to jedle, jako já jsem si tady dělal všechno do složky, že jo, moje, takový klasický tohle z toho úplně nejjednodušší perko, jakoby. A používáš takový to perko, to Streamline, který ti vlastně jako narovnává trochu tu čáru? Snažím se to nepoužívat, teda ne z toho důvodu, jakoby, že to normálně používám a to, ale mě to vadí, jakoby. Jo. Já snažím se to eliminovat a právě jsem Michal furt říkal, jakože, že mi ten sem program vadí, protože mi to hrozně, jakoby to pomáhá, a to, že já nechci, aby mi to pomáhalo. Ono samozřejmě to záleží taky na tvé stylizaci, ty máš hodně jako silně ruční, že jo, jsou potom jako lidi, kteří se snaží, aby byla co nejvíce jakoby digitální, čistá, protože to potom zapracovají do nějakého super čistého minimalistického designu, třeba webového a podobně, takže tam potom i ty čáry vlastně chtějí, aby byly co nejvíc jako dokonalý, což je prostě jako nějaká stylizace, pro kterou se někdo rozhodne, ale tady v tvém případě je mi jasný, že ty chceš, aby to mělo ten rukopis těch drobných chyb, že jo, který jakoby dělá ta tvoje ruka. No jasný. Mě to jakoby nevadí, když tam udělám něco křivýho. Martina Máta to, že... tady píše, že naposledy kupovala Affinity za nějakých 1500 a že za plnou cenu myslím za 1800. Jo, já jsem mluvil o iPadovským Affinity Photo za 500. Oni opravdu, Affinity mívá občas akce, myslím, že jo, to bývá okolo Black Friday nebo něco takového, takže ty aplikace pro desktopy bývají zlevněný. Ale my tenhle stream realizujeme 5. 6. března, což je do nějakého slev na Black Friday docela daleko, teda myslím toho skutečného Black Friday, ne toho, co má jedna nejmenovaná česká hlavní spediční společnost. Každý pátek. Tak, jasně, každý pátek, takže pokud člověk nechce čekat, tak to není zase takový rozdíl. Ale to Affinity určitě vím od spousty grafiků, s kterýma spolupracujeme, a od jednoho konkrétně, který tady s náma dneska i kouká, Vít Romana, tak ty od Adobe velkým odchází,
Mně by třeba ještě nevadilo ani, že to stojí tolik peněz. Když člověk využije víc těch aplikací z toho balíku, já třeba používám Audition na dělání podcastu, používám Photoshop, používám Lightroom na fotky, používám Illustrator, nějaký další věci, občas nějaký InDesign. Takže když využívám více jak dvě ty aplikace, tak jako mě to ani tak netrápí. Spíš mě daleko víc štve, že to prostě pořád padá. Ten Lightroom je víc a víc pomalejší, to znamená míň a míň optimalizovaný, i když by to mělo být lepší. Poslední dobou mě teďka padalo, co jsem to dělal. No mám takový pocit, že Photoshop, že mi několikrát žuchnul na nějaký práci. Každou chvíli čtu, jak u Illustratoru jsou nějaký známý problémy, které prostě padají do nekonečna, když člověk se pokouší dělat větší nějaký artboardy tam. Jako jasně, oni to asi opraví, ale prostě za tu cenu to není úplně ono. Občas se dá vytlačit z Adobe sleva, když prostě si člověk stěžuje, že mu to nefunguje a prokáže, že mu to nefunguje, tak může být schopný, prostě pokud fakt není spokojený a chce odejít, si vybrečet snížení té ceny. To určitě doporučuji zkusit, když musíte anglicky, ale problém je, že musíte umět anglicky, protože Adobe vlastně v České republice před několika lety skončilo s kompletní podporou a všechno je to poskytované jenom, myslím, že oficiálně z Irska, ale myslím si, že ty lidi na té podpoře jsou na úplně jiné straně země koule než Irsko.